No a dnešní utkání jsme zaslouženě prohráli, protože Dukla byla dneska lepší ve všech činnostech. Přehrávali nás po všech stránkách, i když jsme nějaké šance měli a Dukla jich měla výrazně víc, mohli jsme prohrát větším rozdílem, branku jsme opět nadali a zaslouženě prohráli dnešní utkání. Já si myslím, že kluci dneska zahráli, až jsme to snad ani tak neočekávali. Nám v prvním poločase v podstatě vyšlo, co jsme si řekli, a jenom možná díky nějaké nervozitě z finále nebo podobně jsme nedořešili spoustu situací, kdy jsme v podstatě mohli v prvním poločase už rozhodnout o zápase dnes. Úplně nás převalcovala jak buldozér a 5-0 debakl, opět jsme finále nezvládli. Jsme z toho smutný a jako spíš nás mrzí ten výkon, no, protože soupeř hrál organizovaně a byl na nás dobře nachystaný ve všech aspektech, nás předčil a prostě neměli jsme žádnou šanci. Prostě. Konečně jsme předvedli výkon, na který jsme čekali snad 2 roky. Porazili jsme třeba Třebodatice po vlastně 5 proher, jsme měli za sebou a dneska vlastně neměli vůbec žádnou šanci. Předvedli jsme náš nejlepší výkon za 2 roky a zaslouženě jsme vyhráli a máme konečně nějakou trofej. Bylo to finále 4., který v řadě jsme nevyhráli, nebo nepodařilo se nám vyhrát. Poprvé nás někdo přehrál. V těch minulých zápasech, v těch finálových, jsme byli většinou lepším týmem a nedokázali akorát vstřelit branku, ale dneska, jak říkám, zasloužená výhra Dukly. Já si myslím, že ta motivace u obou finalistů je stejná. Prostě je to 90 minut o tom, že prostě si to rozdáte o ten pohár a obě dvě strany ho chtějí. Jo. Nám dneska to utkání vyšlo, otázka, jak Třeboratice slavili zaslouženou výhru zase v Přeboru, jestli se to na nich podepsalo, nepodepsalo, ale jo, my jsme byli hladoví a my jsme ten pohár chtěli. Třeboratice vyhráli zaslouženě, celou soutěž byli podle mě jednoznačně nejlepší, nejkvalitnější kádr a už 3 kola před koncem vlastně si zajistili nedostižný náskok. Tak jsme to chtěli vrátit aspoň takhle, aby nevyhráli obě trofé a to se nám povedlo. Opět jste neprolomili finálový komplex, máte pro to nějaké vysvětlení? Nemám. Soupeř na nás byl dobře připravený, jak jsem říkal, byl rychlejší, důraznější, organizovaně hrál, posouval blok, my jsme prostě byli roztažený, daleko od sebe, vznikaly tam díry, chodili přečíslení, prostě za 5 gólů ještě pomalu můžeme být rádi, že nám jich tam mohli asi 50. To finále 4., který v řadě jsme nevyhráli, nebo nepodařilo se nám vyhrát. Poprvé nás někdo přehrál. V těch minulých zápasech, v těch finálových, jsme byli většinou lepším týmem a nedokázali akorát vstřelit branku, ale dneska, jak říkám, zasloužená výhra Dukly. První cíl byl samozřejmě skončit na bedně poháru a jestli upřímně, tak určitě do prvních 2, protože jsme věděli, nebo přáli jsme si být konkurenceschopní těm nejlepším a to si nebudeme nalhávat, letos to byly Třeboratice a Třeboratice byly lepší, jo? Takže oni vyhráli zaslouženě, ale další cíl byl samozřejmě pohár, tak jsme k tomu jakoukoliv soutěž hrajeme, tak ji chceme vyhrát, jo? Tak jsme k tomu přistupovali od prvních kol, aby jsme nepodcenili a prostě nevychroupili nějaký blbý výsledek i proti slabším soupeřům. Tak já to v finále hrál už 5., ty finále jsou všechny podobné, na hezkých stadionech přijde několik stovek lidí a má tu dobrou kulisu, je to fajn, ale jak je to ve všední den, prostě je to větší hřiště, nám se na tom nedaří, takže jako uvidíme, třeba to jednou zlomíme. No. Celý ten pohár se mi jakoby líbil, to finále, těšili jsme se na něj, protože už v lize jsme byli jasný, že skončíme nejlíp druhý před tím zápasem, tak jsme si to chtěli hlavně užít a vrátit třeba Raticím ty porážky a to se nám povedlo, myslím, víc než dobře. Tak samozřejmě chtěli jsme to vyhrát, jak moc mě to mrzí, hodně mě to mrzí, to je otázka. Prostě mě to hodně mrzí, no bohužel nepodařilo se, nějak se nám nedaří v těch pohárových zápasech a prostě se nám to nepodařilo. Každý zápas, který prohrajeme, ale prostě jako, jak jsem řekl, spíš nás mrzí ten výkon, že
prostě nás přehráli. To se nám za celý rok nestalo, aby nás tak, aby takhle soupeř proti nám dominoval. Neumím si to vysvětlit, nevím, proč to bylo. Chtěli jsme buď vyhrát přebor, nebo vyhrát pohár, tak jsme rádi, že se nám podařilo aspoň ten pohár. Jo, já si myslím, že to je fajn soutěž, vzhledem k tomu, že já nevím, my si můžeme zahrát se soupeřema, s kterými bychom si jinak nezahráli. Já myslím, že i pro ty soupeře z těch nižších tříd a soutěží je asi svátek si zahrát zase proti přeborovému manšaftu, takže jo, za nás super soutěž. Jestli si myslíte, že to pro nás svátek byl, tak svátek to byl, ale tím, že my máme provázanost s Duklou, tak asi 8 svěřenců tady strávilo celý svoje mládí, takže i možná to byla výhoda, že to pro nás bylo domácí hřiště.